Kako ste ga ima? Mene on zapitite, o, da li će ovo da? No, a, dneska hrajeme hru Gloria Bots. A ty jste nám to krásně nahrává. No a v této hře budeme moci programovat. Ještě to budeme, ne? Ale ano. Takže, o, karer si nedáme. Karer je vlastně takový na multiplayer. Vy prostě tam zadáte program. A potom vlastně čí program bude lepší. Vy neznáte ten protivníkův program, ale čí program bude lepší, tak ten vyhraje. Takže můžeme mít practice. To koukneme. Temple best score. No a tohle to video bude takové kratší. Takže takhle. A v takové video to jsem to už dělá. Věc se mi tak pojmenovala. Já jsem si udělal takhle. Ten jsem program. Já si už nepamatuju, který funguje. Už jsem to další dobu nehrál. And cancel. Jdeme na programy. No tohle budeme. Teď jim to nastavíme. Isle. My Isle. Jo. Musíme to. Ono to funguje. A to je jediná chyba Isle. Jak bych jsem to měl. Bohužel, to je jediná chyba. Dáme destroyt, že by to vyšlo. Žemí. Destroy. Tohle se dáme taky destroy. No tak tohle vyhrajou. To už vyhrálo. Takže jak to bude program? Kildáme. Kildáme, tam ještě něco šlo. Ne. Energot. Tak tenhle program má taky chyby. Bohužel. Máme skrokry. Může strojit. Takhle to by se vyšlo. A to je jen jeden. A tady takhle můžete kombinovat. Victory, ano. Poslední mám jsem se zasek. Takže to bude teda pěkná sranda. Rozstřílíme na prdarč, doneseme vody. To krásně vyhráli. Plní čáře. Ano, a ten třetí. Já jsem to dlouho neskoušel, to je možná ten důvod, proč jsem se u toho zasekl. Proč mě to tak štvalo? To neznáte jich program, to když na ně takhle kliknete. Už na ně prostě klikáte. A ty, tyhle jsou ty roboty, ty červený. Není vidět, protože já to hraju na dotykáči. No. I'll destroy it. A to je skorkery. Jak vrát, vám nebudu dávat. Fajn. No ale v pozdější fázi se koukneme na to programování konečně. Mě to baví. Mě to baví a doufám, že i vás to bude bavit. Jako když to budete třeba hrát. Je to ale docela zajímavá hra, která si podle mě zaslouží. Zaslouží ocenění.
Jo, tak tohle jsem prohrál na plný celý čáře. A teď ty už dostaním z těch programů. Ale možná ten program, co tam měl být na to, změnil. To by mnohle vysvětlovalo potom. Pokud to nebude Destroy, tak to bude Isle. No tak to jsem projel. Takže Isle, nebo se potom obrátíme na kombinace, to bude taky možnost. Jako nemá to takového výzvu. Takže se říkám. Takže se asi dál nedostanu. No, tohle bude takové kratší video. No, jen co se ukážeme, to tak namluvání, já tohle se stěším. Takže tady máme takové... Takhle jsem si to připravil. Je to FNAF 1 hra. Teď takhle můžete natáhnout takhle čárku. A co to asi dělá? No to je asi, si říkal, ale Honzo, to je něco, čemu ti to bude. No. Takhle máte podmínky, vy máte akci a vy máte ten subtree. Subtree jsou třeba tyhle programy. A já to nechci. Si dáme takhle konektor, kde můžete více napojit věcí. Že to bude, bo ne? Podmínky. Tak jsem takové. Pokud třeba ten robot bude třeba mít stroj, nebo bude mít určitý počet životu, tady si můžete vybrat, nebo určitý počet štítu, tak ho udělá, tak potom, tak třeba si ukážeme. Pokud bude mít teď budu mít 75% života. Tak třeba... A tak neudělá nic, tam můžete taky dát. Tak... Jdeme research. Zavřeno, to je vlastně, já nevím, co to je, to jsem ještě nezjistil. A to jsou target filtry. Tak jdeme všechno. Tak, to už bychom měli. Tě ready. In a mod. As a love, no. Tak to je dobré. Tak to je dobré. Tak to je dobré. No. Mám to 75% životů. No. To je takový amatérský program, já vím. To já jsem se rozumím, co to programuje. Takže... Třeba máme... Prostě to můžeme dát ještě. Akci, že to provede taky tak. Třeba útok. To je, že se pohne. Jdi takhle. Že bude k něčemu, nebo bude utíkat k něčemu. A tohle se, že se zautočí. Na nepřítele samozřejmě, na co by jinýho utočil. No, že my si můžeme třeba ale dát pohyb. Ne, pohyb ne. A třeba si můžeme dát, že neudělá nic, že se tam bude jen stát, koukat. Zase máme Restrict. Tak, distanci si můžeme zapnout, pokud bude na určitý dosah. Takže si můžeme dát taky, nebo si třeba dáme ten útok, nepřítel. A vlastně my si můžeme vybrat, na koho bude útočit, pokud bude. To je zavřeno, to nevím, čemu slouží. Pokud bude mít jako... No podle něčeho prostě na to bude útočit, jako...
kdo třeba bude mít největší počet životů, nebo kdo bude mít největší obranu, kdo bude mít nejmenší obranu a tak dále. Kdo bude mít nejmenší počet životů, to samý s ještítem, takhle krásně. Můžete vybrat. Takhle to zrušil. Ukážeme si. Tady takhle se ukážeme konektor, ten se užije jedné a to je jedna jednoduché věci. Tady takhle můžete z toho napojit více věcí, fakt, že? Co se tam má klikáme? Teď got. Akci. Vyberem, že jo. Můžete to napojit více věcí, to je jediný, kdyby to se učit takhle. Krásně. Je to takový divný program. Počkej, to je, že bude k nepříteli. Pokud bude mít nejmenší, pokud bude mít ten nepřítel malý počet životů. No, takový nesmyslný program. Když kliknete na ten křížek, tak to můžete odpojit. Sub, který se ukážeme, jaká programy si můžete vybrat. Jako Destroy tu máme, že to potom bude ta akce. Takhle si můžeme. Takhle, že to bude dolů. Resetnem. Potom tu máme tu. No, to už je všechno. Tohle to bude takové kratší video. Doufám, že se vám líbilo. Pokud ano, nezapomeňte dát like. A můžete se taky kouknout na mé předchozí video. Jmenuje se to The Granny Cave. Dobrodružství staré jisky. Ne, to ne. No a takže já se s vámi loučím a čau.